Námořníci se rozutekli do svých kajut, jako když do nich střelí. Já byl taky v cukuletu v posteli. Lehl jsem si ke kvíkvékovi a zavřel oči. I když spát jsem moc nemohl, celou noc mě budily kroky kapitánovi dřevěné nohy, jak se procházel za svitu měsíce po palubě. Bum, bum, bum. Na druhý den mě námořníci budili. Tak kde je to pískle? Co bude s tou palubou? No tak, mladej, popadni rejžák a šup, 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 šup. Drhnul jsem palubu, co jsem mohl. No a musím říct, že by máma koukala. A teď druhou palubu, kechtali se chlapi a hned mě povzbuzovali. A šup, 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 šup. Byl jsem spocený jak myš. Otíral jsem si čelo, ale chlapi mi nedali odpočinout. Ještě horní palubu a kvitej, kvitej, chlapečku. A šup, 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 šup. Drhnul jsem palubu celý den a večer jsem padl do postele jako špalek. Ku podivu, tentokrát jsem spal tak tvrdě, že jsem kapitána chodit po palubě v noci neslyšel. Loutky v nemocnici pomáhají dětem, aby se zase smáli. Podpořte s námi tuhle medicínu. Každou korunu, kterou přispějete, použijeme na výrobu CDček s pohádkami, které rozdáme dětem v nemocnicích a léčebnách. Děkujeme vám. Více informací na www.darujsprávně.cz. Jen počkej, bělobřichu, já ti ten kožíšek roztrhám. A poslyšte, máte blechy.